Davy návštěvníků proudily do areálu Autonadel v Klatovech na Domažlickém předměstí. Letos tam uspořádali už 10. ročník celodenního programu. V sobotu o klatovské pouti jsme si opět v Autonadel Klatovy připravili den plný her a zábavy a také ponaučení pro malé i velké. Kromě klasických skákacích hradů, trampolíny, elektrických autíček nebo nafukování balonků si zákazníci a návštěvníci mohli projít všechny prostory, jak showroomy, kde jsou nové vozy, tak servis, kde mohli prohlédnout své auta před dovolenou. Poprvé jsme měli možnost široké veřejnosti představit nový Superb, který sklidil zasloužené ovace, stejně tak Renault Kadjar nebo Renault Espace. Během klatovské pouti v Autonadel jsme měli několik vystoupení. Dvakrát nám tady vystoupil folklorní festival, jednou to byl Šumavánek z Klatov a jednou to byla skupina z Tajvanu. V 11 hodin jsme měli vystoupení základní umělecké školy Den z Klatovy a Den Star z Klatovy. V pravé poledne bylo vystoupení Mini Dolls, ve 14 hodin vystoupení tanečního studia Modern Dance při základní umělecké škole Josefa Kličky. A co jsme tady u nás v Autonadel všechno měli? Měli jsme tady testovací jízdy s předváděcími vozy, Ecorally Fabii R5 závodní vůz a dokonce si pro ní přijel Honza Kopecký a odjel s ní. Měli jsme tady obrněný transportér, který byl v obležení dětí, měli jsme tady skákací hrad, skluzavku, autíčka, elektroautíčko, dětskou střelnici, Xbox, který se promítal na zeď. Byla tady výstava veteránů předvádějící jízdy se skútrama, elektroskútrama a elektrokolama a pan Voráček nám ukázal svého ptáka. Na úplný závěr připravili hasiči z Klatov pěnovou show. Těší nás hojná účast. Myslím si, že akce se podařila. Příští rok, nashledanou.